Znáš ten pocit, když si vybavíš něco, co jsi jako dítě udělal a najednou tě trefí? Aha, já byla fakt úplně blbá. Tak přesně o tom dnešní epizoda bude. Jednou jsme si takhle hráli s bráchou na zvířata, což je naprosto normální sourozenská aktivita, že? Tak se tak válíme po zemi v rámci nějakého velmi důležitého boje a já si řeknu, teď přijde můj vražedný kousenec. Cíl byl jasný, zakousnout se do trička a náš fight jednoznačně vyhrát. Tak se zakousnu, brácha vydá zvuk jako z hororu. Wow, super herecký výkon, co něm. Ale pak brácha zvedne triko a já vidím zuby v jeho kůži, jako ukázkový obrázek z učebnice kriminalistiky. Takže jo, zakousla jsem bráchu naživo s velkým úspěchem, pokud se to tak vůbec dá nazvat. Jako malá jsem slyšela, cigarety zabíjejí. A to si můj mozek přeložil jako cigareta rovná se automatická smrt. Jednou takhle jedeme s mámou vlakem, koukám z okna a tam paní na peroně vytahuje cigaretu. Rozezní se moje vnitřní varovná siréna a já v absolutní panice z plná hrdla zařvu. Ne, vy zemřete, cigarety zabíjí. Máma se pomalu propadá studem pod sedačku. A já jsem celá spokojená, že jsem zachránila lidský život. Možná 2. Segra, já a hromada polštářů. Bitva je nelítostná. Peří létá přes celou místnost. A pak si vezmu do ruky náš dlouhý válečkový polštář. Mou nejcennější zbraň. Dám ho za hlavu, napřáhnu se a plnou silou po ní vypálím. Ucítím lehký odpor. Kouknu se nahoru a už jen vidím, jak to, co se před chvílí dalo nazvat lustrem, letí směrem k zemi. Dopad, ticho. Otevřou se dveře a v nich stojí jen rozlebený táta. Well, další poloviční vítězství. Díky moc za zhlídnutí tohohle videa. Vzhledem k tomu, že už se blížíme ke 100 odběratelům, tak pokud bude v komentářích dost otázek, tak může být příští video ve formě Q&A. Tak se ptejte na to, co by vás zajímalo. Tak za příště.